Evropská. Zastávka Řeznická.
шампанское. Přestup na vlaky linky S a další spoje Českých drah. Přestup na vlaky linky S a další spoje Českých drah. Příští zastávka Pivovarská. Thank you.
Příští zastávka Severní předměstí. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění linky, které je zapříčiněno silnou individuální dopravou a špatnou průjezdností trasy. Severní předměstí. Zastávka Háje hypermarket. Příští zastávka je na Znamení. Přepravní kontrola. Prosíme, připravte si cestovní doklady. Zastávka Okurajna.
Příští zastávka Václava Wolfa. Zastávka u pošty. Zastávka. No. Konečná zastávka. No. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.